Vítejte u nového podcastu Plzeňského kraje. Tématem dnešního Hyde Parku je nová budova Západočeské galerie, téma mnoholeté a dost často i kontroverzně vnímané. Hovořit o něm budu s předsedou výboru pro investice a majetek Jiřím Hanouskem z Pirátů. Dobrý den. Dobrý den. Pavlem Javorským, zastupitelem za ANO. Dobrý den. Za STAN se Hyde Parku účastní zastupitel předseda výboru pro kulturu, památkovou péči a cestovní ruch Libor Picka. Dobrý den. Dobrý den. A osobou nejpovolanější je Marek Ženíšek z koalice TOP 09 a ODS, náměstek hejtmanky pro oblast kultury a památkové péče. Dobrý den i vám. Dobrý den. Od mikrofonu vás zdraví Markéta Čekanová. V programovém prohlášení vedení kraje stojí, že stavba nové budovy Západočeské galerie bude zahájena, jakmile se kraji podaří získat kofinancování 40% nákladů. Na začátku prázdnin kraj uvedl, že se bude ucházet o dotaci od Ministerstva kultury, která by měla pokrýt 15%. Jaká je aktuální situace? Jednoznačně otázka na pana náměstka Ženíška. To platí, to, co jste řekla. Koaliční smlouva platí, takže cílem kraje se snažit sehnat těch 40% nákladů celkových. My teď jsme v situaci, kdy jsme se snažili dopočítat aktuální cenu, což je sice rozpočtový odhad, ale indexovaný na ty stávající ceny. Uvědomujeme si, že ty ceny, některé položky letí nahoru v oblasti stavebnictví, ale potřebujeme mít nějakou aktuální částku, na základě které bychom pak mohli žádat Ministerstvo kultury o těch zmíněných 15%. A ta současná částka je, to 14 dní stará informace, 1 167 000 000. Předtím byla v květnu nebo v dubnu byla částka 945 milionů. Průběžně pak začala ten boom ve stavebnictví a pak jsme měli částku někdy na konci srpna 1 089 000 000. A přestože se nám to zdálo se nám to malý nárůst, pouze 15%, tak jsme to nechali celé ještě přepočítat a je to těch odpovídajících 20%, jak jsme tak nějak předpokládali někdy na jaře, že to bude, takže 1 167 000 000. Takže naším cílem, abychom naplnili smlouvu koaliční, abychom postavili galerie, sehnat 500 milionů. Víte, kde je sehnat? Ty zdroje jsou celkem jasné. Já myslím, že všichni, jak tady sedíme, tak se nemusíme poučovat o tom, kde ty peníze lze sehnat. Jeden zdroj je to, co jste uvedla. Tam je otázka, zdali by nešlo ještě třeba tu částku navýšit. Ministerstvo kultury nám se těch 15% zdá oproti ostatním dotačním titulům podobného typu málo. Takže myslím si, že je prostor pro nějaké ještě třeba vyjednávání, třeba i po volbách, uvidíme, ale v současné době je ta dohoda taková, že 15%. Pak je to Národní plán obnovy, na který čekáme, kde bychom se chtěli ucházet o to, co tak nějak z těch zatím dosavadních informací vychází, že by mohlo být pro každý kraj k dispozici cca 300 milionů na tu infrastrukturu v krajích. Je otázkou, kdo se bude hlásit ještě v kraji, je otázkou, zda to takhle dopadne, ale počítáme příští rok na jaře s částkou v této výši. Takže to jsou takové dvě, bych řekl, nejistější v uvozovkách, přestože zatím ještě to nemáme ani v té kase krajské, ale je to, co by asi dělal kdokoliv jiný, kdo by seděl na mé židli, že by se chtěl účastnit těchto dvou zdrojů a urvat toho co nejvíc. Pánové, vy jste si dělali pilně poznámky, pokybujete hlavou, chcete něco doplnit? Těžko doplňuji, víceméně souhlasím s kolegou slovy. To financování prostě je závazný, není možné, aby to břemeno nes Plzeňský kraj jednoznačně, protože v podstatě se tady bavíme o kulturních památkách, určitě hodnotných kulturních památkách, potřebujeme vyřešit dál depozitář nějakým způsobem vlastně, kam to uložit a současná vlastně galerie je nevyhovující prostor. Jiří Hanousek. Já děkuji vlastně panu náměstkovi za aktuální čísla, za aktuální informace, protože proto jsem si taky zapisoval. Jako kvituju, že vlastně ty ceny aktualizujete po měsíci.
Trochu mi tam jako zaráží, že za měsíc to stoupne skoro 100 milionů, 80 milionů, vlastně první čísla, který jsem slyšel někdy, ještě jako řadový občan, který jsem reflektoval někdy před těmi 11 lety, to bylo 800 milionů. Mám pocit, no jasně. A proto mě jako zaráží, že za 10 let, no za 11 let to je nárůst 200 milionů a tady za pouhý měsíc 80. Ono, takhle, znova opakuju, že to je číslo, jestli můžu tady zareagovat, to je číslo, které je teď nutné pracovně pro nás. Ani zastupitel o tom teď rozhodovat, zastupitel rozhodovat nebudou, krátka dokud nebude k dispozici nebo kofinancování, tak s tím nikdo nemůže začít. My jsme nějaké číslo aktuální musíme předložit. Na druhou stranu třeba já osobně se domnívám, že to číslo může být úplně jiné a třeba i směrem dolů, co se týká pak příští rok, případné na konci příštího roku třeba té soutěže jako takové. Ta soutěž samotná o takhle velkou stavbu může, neříkám, že musí, naopak třeba ty ceny ještě mohou jít někam jinam, ale může tu cenu stlačit dolů, protože si myslím, že je to investice zajímavá pro řadu investorů jenom kvůli prestiži nebo referencím, že takovouhle stavbu jedinou vlastně svého druhu v České republice, že by to byla nová budova, nově postavená budova pro sbírkotvorné účely galerie, tak to by byla jediná budova v České republice, tak to vytvořená, postavená, takže to bude zajímavé. Pak je tam celá řada, jestli jste viděli, nebo budete mít možnost vidět ten plášť samotný té budovy, který je projektován v nějaké době, je velmi cený, je velmi drahý, bych řekl. Nějak to nekritizuju, konstatuji, protože pokud se staví nějaká taková stavba, tak si myslím, že by měla být i nějak architektonicky hodnotná, že jinak bychom mohli škrtat a postavili bychom panelák, který by jistě taky asi vevnitř nějak tak sloužil té dané věci, ale asi by to nebylo to, co chceme. A tam si myslím, že ta cena se taky může ještě hýbat, protože to jsou ty technologie, prošly daleko nějakým rozvojem za tu dobu a už, aby to bylo hezky nasvícené, tak jak to je v tom projektu, tak si myslím, že už to dneska lze udělat jinak. Libor Pecka ještě nemluvil? Děkuji za slovo. Já nezbývá nic jenom souhlasit s panem náměstkem už jenom z toho důvodu, že jsem předsedou výboru pro kulturu a pan náměstek je jaksi se mnou na jedné lodi, ale opravdu Plzeň asi galerie potřebuje. Nejenom Plzeň, ale potřebuje tento stát, potřebuje ji v tomto městě, v prostoru u zvonu. A tak je to daný, koaliční smlouva říká jasné podmínky, jestli tam bude nárůst 1 200 000 000 nebo to takové bude třeba 1 000 000 z důvodu nějaké soutěže nebo změny technologií, nebo vůbec změny celkově toho, že ten projekt je vlastně 9 let starý, nebo ta soutěž přeběhla před nějakými 9 rokama, tak samozřejmě se může stát cokoliv, ale prostě základem je, a to je především na tom náměstku a na paní hejtmance, aby jsme se ve státním rozpočtu ucházeli o vyjmenovanou stavbu státního rozpočtu, která bude prostě říkat ano, do Plzeňského kraje, respektive do města Plzně půjde na galerii tato a tato suma. Tady už zaznělo, že Západočeská galerie sídlí v nevyhovujících prostorách. Ona vlastně po celou dobu své existence, dá se říct, že sídlí v provizoriu. Máte nějaký podrobnější přehled, v jaké skutečně situaci dnes Západočeská galerie a její sbírky jsou, v jakých jsou prostorách, jestli už tam třeba někde, v některých objektech nehrozí nějaká poškození nebo že to nevyhovuje nějakým standardům 21. století? Tak. Především to nevyhovuje standardům ani 20. století, bych řekl, ale protože ten zákon 122/2000 sbírky je z roku 2000 a ten jasně říká, jak od ty sbírky pečovat a tam už jsme v rozporu, takže tam je za 5 minut 12 s tím je co dělat. Jsou to depozitáře nebo prostory pro depozitáře a pak jsou to i ty výstavní plochy, zákon jasně říká, že pokud máme nějaké sbírky muzeum takovéto povahy, tak je třeba jednak se o ně dobře starat, to je ten depozitář, a zároveň mít je ve vyhovujících exibičních prostorách. A to dnes, ač se nám, mě se osobně strašně líbí masné krámy například, nebo se mi líbí i ty prostory v Pražské ulici, ale není to to, co by ta galerie s tím, co vlastně vlastní a co spravuje ty sbírky v hodnotě 1,5 miliardy korun, tak co by mohla mít. Ale je to obrovský potenciál. My jsme kraj
zřizovatel. Galerie je naše přímo řízená organizace, takže v našem vlastním zájmu, aby za A jsme se nedopouštěli nějakých věcí, které jdou v rozporu třeba se zákonem o sbírkách, ale zároveň je v našem zájmu, abychom mohli vystavovat to cenné, co ta galerie za tu dobu získala a má, a neschovávala je někde v depozitářích. Pánové, dělá podle vás kraj všechno pro to, nebo dost pro to, aby nová galerie skutečně vyrostla? Z mého pohledu kraj určitě dělá, samozřejmě zřizovatelem galerie, tak dělá určitě lepší podmínky pro to, aby to bylo všechno skvělé, aby prostě umělecký díla byly vystavený. Nicméně by to mělo být samozřejmě v zájmu i města Plzně, jednoznačně z mého pohledu, protože ten dopad na cestovní ruch a vůbec vlastně prezentace toho kulturního umění vlastně je přímo navázaná i na to Plzeň. Nejenom vlastně to, aby břemně bylo všechno na kraji. Jiří Hanousek. Já si myslím, že v tuto chvíli vlastně kraj udělal hodně. Když se koukneme do minulosti, tak vlastně stavební povolení, teď se dodělává prováděcí dokumentace stavby. Pak vlastně ještě i nad rámec projektování, tak už tam došlo k nějakým stavebním úpravám, jsou tam připraveny inženýrské sítě na napojení nového objektu. No a teď už je to prostě v té fázi, kdy chybí sehnat ty peníze. No, to asi to nejtěžší. Já musím říct jednu věc, že samozřejmě dneska je to v takovém stavu, že ta galerie se tady prostě postavit musí a ty peníze se prostě sehnat musí, sehnali se na jiné věci v republice, tak si myslím, že víme, no, že spoustu staveb se dostalo přímo do státního rozpočtu, tak proč by se tady neměla dostat Plzeňská galerie, zvláště pak, když město Plzeň je naprosto jednoznačnou zastávkou všech turistů, ať už jsou to turisté z Asie, turisté odkaďkoliv jinam ze světa, ty autobusy, které se tady v dobách před krizí zastavovaly a prohlídly se pivovar a zase odjeli, tak si myslím, že bylo záhodno nejen ve jménu kraje, ale i ve jménu města Plzně tu Plzeň dostat i na galerii nebo na pořad té turistiky, nejenom jako město piva a vzniku piva vůbec jako takového průmyslového města, ale ukázat, že ta galerie má ty sbírky, o kterých prostě se běžně neví a prostě ty kubisti tady jsou. Marek Dvínček. Tak mohu jen samozřejmě souhlasit. Ono, teď nechci ten stát jako tolik hanit, protože tam žádáme nebo chceme žádat, tak aby se ten obratil proti nám, ale na druhou stranu těch 15% skutečně na stavbu tohoto typu jako infrastruktura v rámci kultury v takové podobě mně osobně přijde málo a vím, že v dějinách v minulosti ta procenta byla třeba jiná. Takže naším cílem je, aby tohle se třeba změnilo, anebo aby to bylo dorovnáno právě tou možností těch 200 až 300 milionů v rámci těch prostředků z národního plánu obnovy. To, když se podaří, tak si myslím, že jsme naplnili i celkovou logiku jako té věci. To není jenom v koaliční smlouvě. To je zkrátka ten kraj, přestože si myslím, že by v horizontu nějakých let tu miliardu ufinancoval, tak to jde proti nějakému principu právě té budovy jako takové, která má sloužit i. Je to samozřejmě naše, krajské, ale myslím si, že by se na to měli podílet jak město, tak především stát. Na tom se shodneme všichni a když se to pak takhle poskládá, tak si myslím, že jsme splnili cíl. Ono, když to bude trvat ještě hodně dlouho, tak se může stát, že to bude jeden z mnoha projektů, který tady prostě 10-15 let byl hezký, ale ten projekt sám o sobě už třeba bude starý, nebo už zaplať pámbu. Já v tom asi nejsem objektivní, mně se líbí ta budova, přestože jsem nevybíral jí, nemaloval jí, prošla nějaká architektonická soutěž, takže nemůžu říci, že si je to špatně nebo dobře, prostě to tak je, vyhrál ten nejlepší, ale mě osobně se třeba jako subjektivně líbí, tak ale může být za několik let už ne tolik atraktivní a já říkám zaplať pámu, že to je nakreslené tak, že je to nadčasové a že to ještě tu chvíli, co budeme skánět ty finanční prostředky, takže to počká. Posloucháte podcast Plzeňského kraje. Tématem Hyde Parku Plzeňského kraje je dnes výstavba nové budovy Západočeské galerie a otazníky, které pořád kolem ní visí. Několikrát už tady zazněla spolupráce s městem. Bude to stát ve městě Plzni
Plzeň by se měla nějakým způsobem na stavbě podílet. Takže v jaké fázi je teď jednání s městem Plzní? Marek Ženíšek. Tak nemohu za Plzeň nebo za město hovořit. Samozřejmě vědí, v jakém stádiu je současný projekt výstavby nové budovy Západočeské galerie. O tom je informován jak pan primátor, tak i další členové rady. A ještě to není v tom stádiu, kdybychom je oficiálně žádali nebo upozorňovali na to, že by bylo fajn, aby se tomu nějak postavila i Plzeň, která z toho samozřejmě bude pak v tom konečném důsledku nejvíce profitovat, co se týká turismu a co se týká i nějakého toho vzniku nového prostoru u zvon. Takže tam to je spíše otázka skutečně na město Plzeň a na představitele. Čili to kofinancování jste ještě s městem neřešili? Řešili na neformální úrovni a myslím si, že musí proběhnout ještě nějaké formální. Tak Plzeň jednoznačně nabízí vlastně pozemek. Jasně. Vlastně u zvonu, který můžeme diskutovat o tom, že to je rozlivové území, můžeme diskutovat o tom, že v podstatě dneska Plzeň má tendenci spíš omezovat dopravu vlastně v centru, což taky nebude vůbec určitý galerii vůbec jednoduchý, jakým způsobem bude řešená doprava, jak bude řešený parkování, to teda netuším, jestli budou podzemní garáže tam, v rámci projektu by se měly řešit podzemní garáže nějakým způsobem. A z mýho pohledu Plzeň je jednoznačně ten, a souhlasím tady s kolegy, kdo z toho bude určitě profitovat nejvíc. Tak je otázka, jaký dohodě dojde mezi krajem a městem Plzněm. Jestli to bude jenom o tom pozemku, nebo v podstatě záleží, jak vnímá ten urbanistický pohled vůbec na celou tu výstavbu vlastně té galerie, jestli máte vy nějaké informace. Městku, jak oni vnímají urbanisticky ten pohled, ten moderní prvek zasazený tam do toho území. Tak já myslím, to že souhladu určitě bez diskuzí. Prostě ten první cíl nebo úkol, že Plzeň vlastně daruje pozemek, tak si myslím, že za to je kraj vděčný a teď nastává to druhé období a to je nejprve spočítat, kolik nám třeba chybí a pak nějak jednat s městem Plzní. Já neočekávám, že by Plzeň byla výrazným donátorem této stavby, protože jsme zřizovatel Plzeňský kraj, spíše ty prostředky očekávám od státu nebo právě z toho Národního plánu obnovy, ale za mě osobně se určitě domnívám, že by nějakou finanční částkou se Plzeň měla v horizontu těch 3-4 let, co by se to stavilo nějak podílet. Libor Kicka, chce něco doplnit? Ne, já myslím, že město Plzeň se k tomu staví asi čelem, protože co jiného mu taky ostatně zbývá. A jsme se to všichni kolegové to pravili. Prostě nikdo nebude vědět, že nikdo nejezdí do Plzně na krajský úřad, ale do města Plzně. Že? To, že to zřizuje kraj, to pro toho turistu celkem nemá žádnej relevanci. Prostě mu potřebuje vidět ty sbírky. Vody jsou v Plzni. Já můžu jenom doplnit, že tady vlastně kolega nakousnul počty parkovacích míst, tak já myslím, že jsem tam někde zahlí 40 míst podzemních, část nadzemní. Takže to si jenom tak jako říkám, že asi v případě těch mnoha návštěvníků na výstavě a takhle, tak se počítá možná s parkovacím domem Richtářka, který je kousek, ne? Jenom tak. Takže jenom takhle pro posluchače. Když jsme se tady bavili o nejrůznějších možnostech financování, probíralo se někdy, uvažovalo se někdy i nad možností zapojení soukromého sektoru, tedy o tom, že by galerie do nějaké míry byla jako PPP projekt? No, já osobně jsem potom docela jako na začátku, co jsem nastoupil do funkce, pátral a nenašel jsem nikde nějaký úspěšný projekt tohoto typu v oblasti kultury, že by se zrealizoval. Našel jsem spousty příběhů, kde soukromý sektor třeba pomohl investovat, co by pak za cenu své reklamy, třeba část mobiliáře nebo část třeba toho interiéru s tím, že tam pak někde má svoji ceduli, že se zasadil v tomto roce o to, že je tady část expozice, která se třeba jmenuje i po něm, nebo po tom subjektu. To jsem zaznamenal, že funguje, to mám i já nějak tak trošku v plánu, ale myslím si, že to nebudou tak velké finanční prostředky, které by nám pomohly získat tu půl miliardu, o kterou vlastně žádáme, nebo ve které je ten problém současný.
Já si myslím, že samozřejmě každá koruna je dobrá, že jo? Ale bavíme se opravdu o té základní sumě těch půl miliardy, kterou seženeme a potom na to vybavení a ty další věci už se můžou podívat, ty své soukromí subjekty. Já vím, že galerie nebo jakousi výstavní plochu investoval pan Světlík, že jo, z Dolní oba Zvítkovice, který taky stavěl něco takového, a to je čistě jeho investice a jeho. Ale ono by to jako společně s krajem říct takovým to není. Ono by to jako, jako ten princip PPP projekt si, nebo uplatnit na takové ty budovy, tak by asi šel, ale když jsme nějak to počítali, kolik by se že ho platilo, to je vlastně pronájem nějaký dlouhodobý za to, že mi to ten člověk postavil nebo ta firma a pak nějaký okamžik to je moje, tak pořád vyšli za mě standardní půjčky, které se teď v současné době pohybují na trhu. Jo. Takže to neříkám, že chci, aby kraj si šel půjčit peníze, ale že i z tohoto hlediska to nevycházelo jako něco, co by pro tento typ nebo účel bylo asi vyhovující. Myslím, že já si nedokážu představit, že by do toho vstoupil soukromý subjekt z toho důvodu, že v podstatě to rozhraní. Ty prezentace toho subjektu, který by nějakým způsobem chtěl být zviditelný. Na tom, že on napomohl dofinancovat tu galerii, nedokážu si představit, kde přesně bychom se potkali. Jo, jsou to kulturní díla, která v podstatě prezentujeme jako národní kulturní díla, ale není možné prostě úplně tam dělat komerční část a do toho vkládat vlastně to umění a tu historii. A to jako si nedokážu představit. Navíc za mě osobně bych to bral jako i nefér vůči jako těm soukromým subjektům. Já jsem strašně rád, aby podpořili, nebo vidím tu jejich roli, aby podporovali třeba živou kulturu, aby na ní přispívali něco, kde ten kraj nemůže všechno platit sám a ty zdroje se hledají těžce, ale tu infrastrukturu, když my jsme zřizovatele, ty podmínky jsou nevyhovující, je to naše, navíc víme, že jsou tam dobrý věci a že to prospěje, tak to by fakt měl ten kraj se o to postarat spolu se státem a dalšími zdroji sám a nechat ten podnikatelský sektor, aby nám pomáhal třeba v té živé kultuře nebo v této oblasti, kde ho určitě potřebujeme. Posloucháte podcast Plzeňského kraje. Byli jste někde sbírat zkušenosti v zahraničí, jakým způsobem podobně velké galerie, podobně velké důležité instituce mohou fungovat, kde se vzali třeba peníze na jejich výstavbu, na rekonstrukci prostor, na jejich provozování a tak dále? Tak já myslím, to je jedna z věcí, která mi táhne, abychom ten projekt dotáhli do konce a pokusili se opravdu sehnat ty finanční prostředky a mohli si na konci volebního období říct, že jsme to zvládli a že ta budova bude v roce 2025. Ať se podíváme kamkoliv, jsou to města stejně velká jako Plzeň, ať je to Graz ve Rakousku, pardon, ať jsou to i jiná města třeba v Německu, tak vždycky tam najdeme nějakou takovouhle budovu, neříkám, že přímo galerie, zrovna třeba v tom Grazu to je galerie, ale nějakou budovu kulturní povahy, která je moderní, nadčasová a samozřejmě, že na začátku to byla určitá kontroverze, já si umím představit, co to způsobilo v tom Grazu zrovna, to je uprostřed malého náměstí, že jo, vznikl pro někoho až ošklivý mlok, co tam, jak to vypadá, ale dneska je to něco, kam se lidé chodí před to fotit a je to v brožurách toho města jako jedna z hlavních dominant a myslím si, že naopak by to otočil. Nezná město by postavilo něco takového a pak by z toho neprofitovalo. A nám to chybí. Myslím, jako, že si to zasloužíme, jak ta galerie, tak i Plzeňský kraj. Přestože samozřejmě jsem na to připraven a jsme na to připraveni tady asi všichni, že až se by opravdu začalo stavět, tak to bude kontroverzní z důvodu, ten projekt trvá dlouho na území, kde se má stavět. Už dneska jsou pětileté platany, stromy. Ty peníze by se mohly využít asi někde jinde. Na to člověk může odpovídat ano, z části ano, ale ty, co jsou v rámci toho kofinancování, tak bych nemohl použít na školu, nemohl bych ji použít na hřiště, jsou přímo určeny na tenhle účel. Takže přesto věřím, že tahle debata nastane, že to bude pak v rukou kraje, aby to uměl odehrát a přesvědčit lidi. A myslím si, že řada těch věcí lze vysvětlit logicky a natchnout lidi, protože to bude zkrátka fajn. Ale vše záleží na těch financích.
To je, já si myslím, že to je jako na obci, je důležitý je prostě mít nějakou vizi a chtít směřovat nejhorší, když potom všem říkáte, už to bude příští rok, už to bude příští rok, už to bude. Prostě je to naplánovaný a musíme to dokončit. Tady není o čem. Galerie v té lokalitě u zvonu, to je, jak už jste sami říkali, projekt, který je starý více než 10 let. Nemáte obavy, až se opravdu podaří sehnat ty peníze a opravdu přijedou ty bagry a začne se kopat, takže se ukáže, že lecos v tom projektu už je zastaralé a že už to zase nevyhovuje těm současným standardům a potřebám galerie 21. století. Pavel Javorský. Jestli můžu, já mě bylo neštěstí to, že ten projekt skutečně 11 let starý, to je jednoznačně, není to vývoj těch technologií, stavební materiál a podobných záležitostí. No, jestli se to ukáže, no, musel by se posoudit ten projekt z pohledu vlastně aktuálního stavu, jak cen ve stavebnictví, ale to už je zase, nezapomeňme, to, co tady nezaznělo, že ten projekt stál 30 milionů. Tam jako peníze, které jsme do toho investovali nějakým způsobem z pocitu toho, že zřejmě to už není ono, do toho zase zasahovat a znovu to přeprojektovat nebo nějakým způsobem to znovu obnovit. Nedokážu si představit, že by to teď nějakým způsobem, když se bavíme o tom, jestli vůbec to ufinancujeme tu stavbu, jestli vůbec máme právo rozhodovat o tom, že to úplně vrátíme na začátek a začneme to znovu celý předělávat. To já si nedokážu představit. V té fázi, v jaký to je, nedokážu. Já jenom vlastně ze stejnou otázku dostal před rokem, zhruba před rokem autor projektu, přímo pan architekt, a odpověděl tam na to, jestli si teda dobře vzpomínám, že architektonicky si za tím stojí i po těch 11 letech, a že pokud teda by tam mělo být nějakým změnám, tak té technologické části budovy, což asi je pochopitelné. Zase. Ale mohlo by to vést třeba k těm úsporám, že jsme se bavili o tom, že 11 lety byly technologie osvětlení někde jinde, v cenách někde jinde, technologie vytápění, technologie vzduchotechniky a tak dále, to všechno se posunuje mílovými kroky kupředu a neříkám, že to je vždycky levnější, je to třeba i dražší, ale je to potřeba méně. Je to tak, jako já si myslím, že nejsme ještě v situaci, kdybychom měli debatovat o tom, zdali ten projekt úplně v uvozovkách odpískat kvůli tomu, že je starý. To si myslím, že nejsme v takovém, to, co projektanti na co si stěžují, tak je to ani ne stavební zákon, nebo ale spíš oblast bezpečnosti, která se furt mění vyhláškama, oni musí pořád ten projekt měnit, aby byl aktuální. Ale jinak ten projekt byl kreslen na to místo, takže si myslím, že od začátku počítal s tím, že ta budova, že bude stát u toho zvonu a nejsme ještě v okamžiku, abychom řekli dobře, město už ten pozemek potřebuje k něčemu jinému, nám to trvá strašně dlouho, je tam něco nevyhovujícího, pojďme vlastně od začátku. Ono to od začátku ale znamená, podívejme se na to, to je 11, nebo ta územní rozhodnutí bylo v roce 2013, architekti to vyhráli v roce 2009, takže to je 12 let, takže kdybychom měli jako říct, pojďme od začátku, možná najdeme lepší, levnější variantu, hodnější místo, tak si myslím, že nás těch minimálně těch 12, 13, 14 let pak ještě čeká a to myslím, že není v zájmu galerie. Přestože kdybych asi byl v roce 2009, stejně jako tady kolegové, tak bychom si asi uměli představit, že by ta budova mohla být jinde, a že by mohla třeba i vypadat jinak. Ale my jsme v roce 2021. Posloucháte podcast Plzeňského kraje. Hosty Hyde Parku Plzeňského kraje dnes jsou Jiří Hanousek, Pavel Javorský, Libor Picka a Marek Ženíšek a hovoříme o stavbě nové budovy Západočeské galerie. Pánové, existují, představme si, úplně krizový scénář, i jiné možnosti, jak zajistit pro Západočeskou galerii a její sbírky kvalitní výstavní prostory a provozní zázemí, než je právě výstavba nové budovy. Kdyby z nějakého důvodu z té stavby sešlo, neseženou se ty peníze, stane se něco, proč se nebude moct postavit a vy budete muset hledat jiné řešení. Umíte si představit, kde jinde by sbírky Západočeské galerie mohly nalézt důstojné umístění? Libor Picka se usmívá.
Tak samozřejmě je to, bylo to, jak říkáte, vyklizová asi nová situace, kterou jsme museli nějak vypořádat. Asi bychom museli řešit, jestli opravdu galerie nebo jenom depozitář, nebo galerie s depozitářem a kde, jestli v prostoru držet se toho z centra Plzně nebo se posunout někam mimo centrum Plzně, udělat jako novou, celou novou záležitost. A to jsme právě, ale o toho, o čem hovořil před chvíličkou pan kolega Ženíšek, že jsme 10 let před sebou máme projektování územního rozhodnutí, stavebního povolení a tak dále. A to všechno bychom museli zahodit. Proto říkám, nestavujme kalhoty, bo to je ještě daleko. Jako. Myslím si, že teď je třeba schánět peníze a nezabývat se žádnýma jinýma variantama. Jiří Hanusek, se umí představit nějaký krizový scénář? No, jak říkal pan kolega, neměli bychom to přivolávat, ale každá životní situace přináší jako jiná řešení, takže určitě jako mluví se i o například depozitáři na Zelené louce v jiných městech. Možná by to bylo řešení tady, ale jak říkám, nejsme v té situaci, kdybychom to měli si hledat. Určitě. No a nejsme samozřejmě v té situaci, nicméně bychom to museli řešit, je to názor můj, já určitě bych se nechal poradit vlastně s vedením Krajské galerie, to je jednoznačně jejich postoj, který oni jsou ty správci vlastně těch obrazů, těch památek, který tam spravují, jednoznačně já nemůžu rozhodovat víceméně za ně. Jak by se k tomu postavili, jak by navrhli řešení. My jsme sice politici, který můžeme diskutovat o tom, že to bude jenom depozitář někde na Zelené louce, ale určitě po konzultaci s odborníkem, jednoznačně. Podle mě existují pouze tři možnosti. A ta současná mi přijde pořád nejlepší ze všech těch možných variant. Druhá možnost je vymyslet to celé znova, s tím, že si troufnu říct, že všichni by stejně trvali na tom, že to má být na Zelené louce novostavba, nikoliv to rvát do nějakých starých prostor, z jednoho prostého důvodu, že to je levnější. O tom se přesvědčím. Potom je druhá možnost tedy, a to je nějak se pokusit vymyslet aspoň ten depozitář, což si myslím, že by se dalo, že i kraj do budoucna plánuje nějaký centrální depozitář pro ostatní přímo řízené organizace. Nějak opravit současné prostory v Pražské ulici a vlastně zakonzervovat ten stav, který je nevyhovující už od toho roku 54, kdy ta galerie vlastně, co byla zřízena v provizorních podmínkách. Takže samozřejmě, že to tak může být, můžeme splnit ten zákon o tom depozitáři, tím, že se postaví nějaký jiný nový depozitář, ale co se týče těch výstavních ploch, stálých expozic, tak si myslím, že stále bychom na to, co tam máme cenného, nesplňovali to, co asi splňovat máme, a bylo by to ku škodě všech, nejenom galerie, ale i samotných návštěvníků. Takže to jsou podle mě tři možnosti: dostavět, zakonzervovat současný stav a nemít galerii a mít ji v provizorních podmínkách, anebo se to do toho pustit od začátku znova s rizikem, že to bude dalších 15 let trvat a kdo ví, jestli to za těch 15 let nebude ještě dražší. Možná tušíte, že ta moje otázka směřovala k objektu, který bývá skloňován v souvislosti s galerií čas od času, a to je budova bývalých městských lázní v Plzni. Takže umíte si představit, že by galerie mohla sídlit v městských lázních? Proč ano, proč ne? Tak jestli můžu, já jsem si přinesl vlastně novodobý projekt, vlastně konečně opravy městských lázní, kdy se majitel rozhodl pro výstavbu v podstatě nebytových a bytových prostor. Což teda kvitujeme určitě město Plzeň bez diskuzí, a tím si myslím, že celá ta diskuze vyřešena. Majitel se rozhodl, tím to je vyřešeno. Já si to i představit jako umím, ale znovu opakuji, jednak si myslím, že by to bylo dražší, jednak si troufnu tvrdit tak, jak jsem v kontaktu s vedením galerie, že nevyhovující, protože samozřejmě, když už se do něčeho cpou obrovské částky, tak je lepší si to postavit tak, jak já chci, aby mi to vyhovovalo. A potom, co se týká konkrétně tohoto objektu, tak tam je památkově chráněn ten vnitřek, ten bazén. A neumím si představit, jak to využít, když umím taky nějak architektonicky, jak by se to dalo využít, ten prostor, ale asi by to... Říkám, asi by to bylo dražší, než to postavit na Zelené louce, přestože to je 11 let starý projekt. Jiří Hanousek?
To je otázka k těm ohradním pro galerii. Já jsem slyšel jsem o tom také a to je vlastně otázka na ty odborníky, vlastně, kterých se to potom týká. Vlastně my jako politici bychom toto řešit mohli, ale jestliže už teda padlo rozhodnutí majitele, že tam postaví ty byty, tak už není nad čím přemýšlet. My jsme zhruba loni touto dobou jsme se tam byli podívat ještě s architektem Soukupem. Bavili jsme se o tom, ten taky říkal, že ta galerie by tam asi nebyla, protože jsem musel vzniknout vlastně celá nová budova. Vlastně z těch lázní by byl vlastně pouze vstup. Jakoby se, to by byl velký foyer, obrovský foyer, kde by tam nemohlo nic být, že tam všechno je daný, ale technicky je to rozložený, že jak to má být, co tam textu, kolik je tam těch stropů, podlaží, ten bazén. A zatím jim tam musel vzniknout nový barák, který by vlastně byla ta vlastní galerie. Jistě by to bylo asi zajímavé, spojení novýho se starým, určitě by to stálo, ale bylo by to poměrně dražší, když jsme se uvažovali o tom, že třeba by, jestli by se dalo využít na jiné věci. Filharmonie, ty to taky nevyhovuje, taky se vyjadřilo, že by rádi něco svého. Takže myslím, že teda teď pondělí padlo nějaký rozhodnutí na radě, nebo že teda by snad ten majitel uvažoval o tom, že by mu to nevadilo, že by to prodal Plzeňskému kraji. Tak tuto informaci jsme měli zhruba loni touto dobou. Jestli to šlo ke změně, já jsem rád, že se ten objekt zmizí takové jablko sváru a nehezkého prostředí, který na tom nábřeží. Já myslím, že můžeme otevírat druhou otázku, kulturní rovu peklo. To samý vlastně příběh, který vlastně ještě město Plzeň, kdyby mohlo dojít nějaký dohodě s památkáři, nebo nemohlo. To je otázka druhá, že tam by se taky mohlo zvažovat vlastně v podstatě, když už chceme zvažovat nějaký prostor, o kterých se chceme bavit. Ale myslím si, že prostě asi nějaká studie proběhla možností vlastně, jestli vůbec netuším teda opravdu, jestli tam byl nějaký ze strany Plzeňského kraje výzva, jsme městu Plzni, zdali by tam nebyla ta možnost. To je otázka na Marka Žiniška. Ano. No, podívejme se na ten projekt té galerie jako takový. Je 5 pater, dvě patra dolů. Já si neumím představit, že bychom tohle, co vlastně chceme tady postavit, aby bylo funkční a účelné pro galerie, že bychom to narvali do nějaké budovy, ještě památkově chráněné, což je peklo. Je to peklo taky. Takže já si umím představit jiné využití pro kulturu, ale kdyby, až tady budeme za 10 let sedět třeba ještě pořád v Hyde Parku, nemyslím v tomto dnešním, ale v nějakém jiném, tak bych byl rád, aby proběhla debata i ohledně třeba nové budovy právě Filharmonie, která to určitě jako zaslouží si a potřebuje. Je vlastně v měšťanské besedě, to už není úkol teď pro nás, ale myslím si, že taky asi by řekli, že radši a všichni odborníci by se shodli, že je lepší, aby to bylo nový, moderní. I kvůli té technologii, která dneska je zapotřebí a která se tam musí nějak narovat, než to dávat do nějakých starých památek. Jiří Janousek. Já bych jenom tomu kulturnímu domu peklo doplnil, že vlastně město trvá, pro město je asi zásadní tam zachovat ten společenský sál. Z toho důvodu vlastně taky asi by tam ta galerie nebyla vhodná. No. Proběh vlastně výběrový řízení na prodej s požadavkem města, tam ten sál zachoval. Nikdo se nepřihlásil, ale takže zatím. Tak byla předpokládána investice do prodeje 400 až 600 milionů, tak ono to není jenom tak. No. A kdybychom se ještě rozhlíželi po těch záložních variantách na galerii, co brownfieldy, co průmyslové zóny, lokality, které sloužily průmyslové výrobě v Plzni a dnes třeba začínají být prázdné opuštěné průmyslové haly, nějaké části Škodovky. To by eventuálně v případě nejvyšší nouze připadalo v úvahu jako místo pro výstavbu nové galerie nebo jako prostor, který by se dal revitalizovat. Napadá mě nějaká podobnost třeba s Londýnskou Tate Modern, která je v budově bývalé elektrárny na břehu Temže. Je na břehu Temže, ale. Takže to je nějaká dominanta, které ty turisti asi jako víc inklinují, než abychom se snažili donutit turisty, že mají zajet na Borské pole do galerie. Jako já si umím představit všechno, opravdu. V tom jsem velmi otevřený. Myslím si, že by to za určitých podmínek mohlo fungovat, ale stále opakuji, že se nechci dostat do situace, že bychom řešili tento krizový scénář.
A to z toho důvodu všechny ty ostatní scénáře jsou pro Plzeňský kraj dražší a pro Západočeskou galerii limitující, zejména kvůli tomu času, který by museli zase čekat. Ale tady přece i ta galerie, ono to často lidi, nebo lidé si myslí, že je to pouze výstavní prostor, že takový galerii jako je, nebo prodejní, kde se prodávají třeba jako obrazy, ale asi je lepší užívat ten termín, že je to muzeum moderního umění, kde jsou vlastně i ta sbírkotvorná činnost a musí tam právě mít i ten depozitář, musí tam mít i nějaký restaurátorské dílny, musí tam být nějaké zázemí, že to není jenom vlastně jeden prostor, kde si třeba můžu jít koupit obrazy, to už je jenom ta výstavní plocha, už je ten bombónek nejcennější, ale jinak to musí mít nějaké zázemí, co se týká logistiky a tak dále. Takže neumím si teď představit, že bych začal přemýšlet o tom, že bychom galerii postavili někde jinde, protože by to bylo na dlouhou dobu. Libor Picka, by si uměl představit galerii v nějakém brownfieldu, nějaké bývalé Haleškovky? Samozřejmě možný je opravdu všechno, dneska je to otázka to vyprojektovat a zaplatit. Ale já jsem teď dívám pohledu turistického ruchu, my přece nechceme, aby jsme turistů převáželi z pivovaru na Brodský pole autobusem, my přece chceme, aby toho turistu, který přijede do toho plzeňského Brazdy, aby se ho pěkně prohlídl, podíval se tam a potom pěšky došel do galerie, poté se někde zastavil, eventuálně něco utratil, mě přece potřebujeme toho turistu opravdu napítnou služby, za které zaplatí a to je to bohatství, který potom zůstává v České republice těch peněz, které nám sem turisti přivezou. Takže já si se to dívám kolem turistického ruchu. Myslím si, že galerie by měla být v dochozí vzdálenosti té největší atraktivity současné a to je plzeňský Brazdy. Co si o tom myslí Jiří Hanousek? Souhlasím, asi už tady všechno bylo řešeno. Probrali jsme, na tu otázku vlastně, jestli umístit do galerie do nějakého brownfieldu, tak nenapadá mi žádný, který jakoby k tomu byl vhodný. Jestli nějaká hala Škodovky, jste myslel na Žičku, nebo jo, kdybychom tady měli na břehu Temže, na břehu Berounky. Dobře, že? Máme depo, že? To je taky na nějakým břehu. Nějakou impozantní brownfieldovou budovu starou, tak asi by to možné bylo, ale že ji nemáme a skutečně asi je důležité toho turistu netahat všude možně, ale prostě využít toho centra, aby turisté rádi a na několik dní nejlépe přijížděli do Plzně a kuchali se krásami v centrální části města. Nedokážu si to představit z toho důvodu, že vlastně prezentujeme tu architektonickou, jo, soudobou vlastně vím. A nedokážu představit, proč bychom také krásnou jakoby budovu, která v podstatě má prezentovat nějaké architektonické dílo, dali do brownfieldu. Dokážu si představit technologický centrum brownfieldu. Jednoznačně. Ano, ale ne galerii. To si myslím, že je. Panové, krásně jste se shodli tady ve všech aspektech, které se týkají stavby nové budovy Západočeské galerie, takže teď už zbývá jen popřát, aby se podařilo najít ty peníze, aby ceny za stavební práce a materiály nerostly tím tempem, jakým rostou teď, jak nastěňoval Marek Ženíšek, abychom třeba za rok si neříkali, že teď to stálo 1,16 miliardy a za rok, že by to stálo třeba dvakrát tolik. Takže držím palce, aby to všechno vyšlo, aby se podařilo získat peníze tak, jak je potřebujeme a abychom v roce 2025 měli tu první vernisáž a stříhání pásky. Takhle to máte připravené, pane Žiničku. Takhle to mám připravené. Tak držíme palce, aby to vyšlo, abychom se potkali na první výstavě, která by tam byla. Máte už i s vedením galerie vymyšleno, čím by se nová budova otevírala? Takhle daleko to skutečně není, přestože jsem přesvědčen, že během malé chvilky by vedení galerie dodalo nápady, protože se na to těší. Jsou ujišťovány už 11 let, že něco takového bude, tak určitě by byli ve velmi krátké době schopni říci, jak bude vypadat zahajovací ceremoniál a jak bude vypadat i několik těch prvních expozic.
Končíme krásnou vizí, doufujeme, že se podaří ji naplnit. Tématem dnešního Hyde Parku Plzeňského kraje byla nová budova Západočeské galerie a hosty byli předseda výboru pro investice a majetek Jiří Hanousek z Pirátů, Pavel Javorský, zastupitel za ANO, zastan Libor Picka, předseda výboru pro kulturu, památkovou péči a cestovní ruch a osobou nejpovolanější byl náměstek hejtmanky pro oblast kultury a památkové péče Marek Ženíček z koalice TOP 09 a ODS. Pánové, já vám moc děkuji, že jste přijali pozvání a že jste tady s námi o tomhle tématu hovořili. Děkuji a těším se zase někdy naslyšenou. Naslyšenou. Od mikrofonu se loučí Markéta Čekanová. Díky za to, že jste poslouchali tento podcast. Připomínáme, že všechny podcasty Plzeňského kraje najdete také na stránkách Plzeňského kraje www.plzeňský-kraj.cz, na krajském Facebooku, YouTube nebo v Spotify, Apple podcastech a podcastech Google. Aby vám neutekly další díly, nezapomeňte nás sledovat nebo si přihlásit odběr, ať už nás sledujete nebo posloucháte kdekoliv.